přibývá úplně strašně po kouskách. Mít vrtule kousek níž, tak už to obilí rovnou sekáš. No já si taky myslím právě. Jde mi, že to strašně jako nízko musíš být. To není podle mě dobře nastavený, tahle mise. Že ono tam nějak bylo, nebo měli tam nějak jako, že když o tom psali, že to tam bude něco takového, že vlastně ti to i jakoby vybírá ty pole jako random, jo, takže někdy ti to třeba může vybrat nějaký jako pole, kam budeš mít jako, že tam nebude to obklopený stromama třeba, jo, ale jak se tam mám nacpat, když tam mám, vole, stromy takhle. Do toho moc nepohnojím, vole, jako. Máme to tamhle teď. Mně přijde, že to přibývá, i když letím tam, kde jsem letěl už, ale úplně malinko. Až to tam pošlu takhle, vole. Teď? Ne, ten strom ne, ale. Zase rychlej. Taký proužky, ty krá. Máme tamhle na ten kraj. Ať si to tam nějak dodělám. Nevím, jak to tam mám teda dodělat, když jsou tam stromy.